later. Že? Ale prd. To jsou zas... to sem nechcu. Nemám ještě dostatek dětiček. Na tohle. Tady něco bude, no, snad. Na to jsem... Ale no tak... Bonus. Já chci vidět, jak se dostat dál. Nezbírat... kolečka. Které mají nevím, jak se tady dostat. Aha. Pládneš. Hlavně, že on na tom stát může. No a co my? Kam tady teda? Ale něco udělá. To udělalo, no. To je všechno, co to mělo udělat? Dobrá, no. Není moc dobrý. Tak budu rád dolů. I když nevím, co tady. Hele, tady je. No, výborně. A ještě další potřebuju. Co to jsem našel tebe? No, řekněme, že... Oho, že tady. To rozsvítilo. Proč? No tak teď už to nestihnu, když s tím proletělo tak kvalitně. Ještě, ještě. Hahahaha.
A jdem se zase otáčet. Dobrý, kdybych těm kytkám zaspíval v reálu, tak zdechnou ještě víc, než jsou zdechlí. Ne, víc, nedošel, ne? To bylo moc zbytečně. Dělá tady, co chce. No. Jezdičko, kde jsi? Si. Ještě mohl mysnout, ty vole, to bych byl asi hrozně šťastný. Co zase vyplavu pod tím. No. Včera si můžeme tady ptáka. Jsem ale taky fajn. A já, co bys kontrolovat nahoru? Kolik mě to ještě chybí? Kdyby náhodou ani jedno, to by byl hrozně šťastný. Protože já už teďka budu končit. Asi nedohraju za jeden den. Nechybí ani jedno. Nice. Ještě jsem to čas zkontroloval, protože bych byl schopný dole hledat ještě cestu k další 2 hodiny. To nepředpokladám, že by tady tohle byl konec. No. X. Jo, yeah, nice.
Dobrý. Dobrý. Výborný. Aha, takže my jsme si stavili celou dobu jenom cestu. Já jsem čekal, že tam bude nějaký těžký odhalení ve formě souhvězdí nebo něco takového. Ne? Nebylo. Stavili jsme si jenom cestu celou dobu. Což jako nic proti, že? Kdo ví kam... Kdo ví kam to vede? Ne. Ptáku, uhoři, co... Nevím, co seš zač teď? Doteďka ta hra byla tak krásně barevná. Nechcete mi říct, že tohle je konec? Ty soky, ne? Asi. Je to bylo jiný. Ne. Tak kus ty chybějící hlavy to. Právě tě si zralo něco velkého černého. Nevím, jako plavat nahoru, bude to fungovat. Co bude? Ty paní nebrečí do dlaní, to už je rovnou mrtvá. Takže by cesta nekončila na ruce.
Konec. No, ještě se vyjdu po těch hvězdičkách. Děkuji. Celou dobu mě zajímá. Proč, co, jak, na co, k čemu. Jsem doma? Jo. Ale no tak. Něco. Jo. Jaký vysvětlení? Proč? Co? K čemu? K čemu to bylo? No. Dobrý. Tak jako té hře se nedají upřít dvě věci. Vypadalo úplně úžasně, nádherně, proto jsem ji taky začal hrát, když jsem viděl screeny. A Steamu. Pak to mělo úžasnou hudbu. Ale naopak zase jako gameplay? Příběh? Gameplay byl v podstatě nulovej, ty hádanky byly fakt lehký většinou, vždycky. No, a příběh, absolutně nevím, co se stalo, no. Takže ty záporné hodnocení na Steamu, kterých je teda minimum, si stěžovali na úplně to stejný, ale chápu to.